Hoří, pane mistře, nebo jste mě volal jenom tak? Prosím tě, kde jsi byl? No kde bych byl, venku jsem chytal lelky. Lelky? Ty máš službu v kuchyni, tak máš být v kuchyni a starat se, ty jeden. Kvůli tobě jsem se spálil všechny horký podíl. Čau! No, ještě to horký. Čau! No vidíš, co to tam prosím tě vaří, že to tak horký a že to tak prská. Ale... Vařím si vtipnou kaši, když mám dneska ty narozeniny. Ty máš dneska narozeniny? No, jak se to veme, pane mistře? Hele, ráno jsem si šel trénovat v kouzlení. Chtěl jsem se proměnit v krásnou, voněvou, červenou růžičku. Jenomže mi zaskočil voříšek a já jsem řekl jenom červ. No a řekl si červ a co se stalo? No, byl ze mě červ. No, jenomže v tu chvíli letěl kolem kos a hned po mně. Naštěstí šel kolem kocour mňouk a hned potom kosovi ta kos a odletěl. Takže já jsem se po druhý narodil, tudíž mám dnes narozeniny. Ty máš houbic, plácni mě. Ale... Zatahej. No jo. S moctem a ne narozeniny. Ty budeš mít narozeniny až 10. listopadu a to ti bude teprve 97 let. Mám hlad, dávej na stůl, já zatím poklidím ze stolu. Kde je má lupa? Taková? No přesně taková byla. Taky měla takovouhle vyřezávanou rukojeť, no. Tady byla trochu odřená jako tahle. Jedy, to je moje lupa. Ty jeden ku. Nech toho ty. On zvěnuje jedna dřevěná, to ti jde. Zapískat neumíš, co? No, mně to taky nejde. Dobrou chuť. Dobrou chuť. Kolikrát jsem ti říkal, kuklíku, abys mě tu lupu nebral, víš, že ji potřebuji, abych všechno viděla, všechno věděla, hlavně abych dohlíd na pižlíka. Pane mistře, už to vážně nechte, všechno věděl, všechno viděl. Sám moc dobře víte, že nic nevíte, co já vám nepovím. Ani krz tu lupu pořádně nevidíte. Je vám 940 a půl roku, jmenujete se Čáry Fuk, říkáte si Fuk, protože to je kratší a vám dochází síly. Co je s tím pižlíkem? Čím? No s tím pižlíkem. Pižlíkem? Jo, pižlík, no to je zlý skřet, který se ovládnou celý svět a já mu to kazím. Ale pozor, on čerpá sílu z lidské hlouposti a jaký někdy jenom trošku vyčuchá. Co to? Jo, což viděl v té lupě? Koukám. A najednou zahlídnu koutkem oka takový malý království, jak se krčí takhle úplně v rohu toho velikánského krásného světa. Tak tam zamostřím a... No a? No, šel jsem čarovat a pak mě málem se zobkos. No, ne to udělat. Já to víš, to malinké království velice dobře znám. Jo, A jak pak se tam dostanu? Snadno. No totiž, se musíš vydat tím směrem, kde nejvíc voní kvítím. Potom přebrodíš 9 kopců, přejdeš 9 řek. Není to naopak? Ale kdeže, to by si šel zpátky, to by si couval. Takže přebrodíš, no, to je jedno, prostě jsi tam, ty kosem. A kdo v tom království panuje? To ti můžu říct. Král bože můj, on se jmenoval tedy původně docela obyčejně jako Wolfgang nebo Innocent. Nebo Pakosta? Ne, to byl ten hrobník v Davli. Ale on stále říkal jenom, bože můj, co já s tímhle, bože můj, co já s tamhle s tím. No a tak mu tak začali říkat všichni podaní, no a ujalo se to. A to víte, že má dvě děti? Princeznu, to je holka. Ta se jmenuje Pusinka. Je hrozně hodná a hezká, všichni mají rádi, proto ji tak krásně taky říkají. No a pak má taky prince Finkína a tomu tak taky všichni říkají. A proč asi? No protože to je zlej, panovačnej, roztahovačnej a fintivej kluk. V tom království mají pěkný šrumec. Pojďte se podívat. Hmm.
Bože můj, co já si jen počnu? S tou děravou střechou. Ale to taky. Ale s následníkem trůnu, který se neumí chovat. Za týden mu bude... 21. Já vím. Už je to dospělý. Muž! To asi nevím. Ale co s ním? Když vám klidně řekne, že 2 a 2 jsou 5. Skoro 5, ale ne úplně, jenom 4, pěkně prosím. Fintíne! Musím si s tebou vážně promluvit. A proč? Protože musíš jít příkladem. A proč? A proč, proč, proč? Protože jsi následník trůnu. Bože můj! To já vím. Co mě tví vychovatelé stáli peněz? Všechno nadarmo! Nakonec na tebou všichni zlámali hůl. Už jich mám plnou komoru. Jediné, co tě zajímá, jsou nové šaty. Co pak se pro jednou nemůžeš zajímat o něco rozumnějšího? Jistě, otče. Moc by mě zajímalo, proč jsem ještě pořád nedostal ten 2x plisovaný límec, který jsem si objednal. Sluníčko nám svítí a tráva je zelená a já mám zelený kolená. Dobré ráno, lespole. Dobré ráno. Máme krásné ráno. Něco vám nesu. Hop, hop, hop. A pan bratříček, hop. A to nejkrásnější pro tatínka. Bože můj, pusinko, dcerunko moje. Udělala jsi mi radost. Mám velké starosti. Tvému bratrovi mám jako prvorozenému v den jeho 21. narozenin předat podle našich zákonů královské jablko a žezlo. Co pak můžu? Co pak se král může chovat jako klacek? Chci vás upozornit, princezno, že princ to jablíčko nakousl a vyplivl. Zřejmě mu neladí k šatům. V té chování, co? Dobře, dobře. Zalez! No vidíš, bože můj. Vždyť on zmoudří, tatínku. Neho a uvidí, že to bude lepší. Žádný učený z nebe nespadl. Lepší, lepší. Čekám už 21 let a pořád se to nelepší. Kromě toho se povídá, že se tu kolem potuluje nějaký zlý skřítek. Pytlík? Pyždík nebo fyždík? Náš poddaný to není. Vím o každé duši. V čele království musí stát osobnost, která by trochu... Spíš velmi, veličenstvo. Když dovolíte, tak mě tedy úplně náhodou napadlo, co kdyby se přece jenom nestala následníkem vašeho trůnu tady jeho výsost princ, když si tento moudře nevede, řekněme si to rovnou veličenstvo, dělá vám jenom mostu. Co pak doma, tady už jsou na to lidé zvyklí, ale jestli se to rozkřikne ve světě, tak to by... Ale kdyby to byl někdo úplně jiný. Někdo? No, a to jako kdo? Někdo, kdo je všeho schopný. Ne, kdo je velice schopný. Někdo, kdo ví, jak se má vládnout, protože je pořád s vámi, veličenstvo. Někdo? No. Řekněme. Ty! No, řekněme. Tajemník? A proč? Konečně rozumná otázka, tajemník, a proč? To je ale hloupý nápad, tajemníku, topu z hlavy! Královská koruna se od nepaměti dědí z otce na syna. Tady totiž nejde jenom o královskou korunu, ale o celý královský rod. Takže králem se stane můj syn, i kdyby to byl úplný hlupák. Jakože není. Úplný. A konečnečka hotovo! Bože můj. Vidíte to? Co to? No to? No, vidím. No kuklíku, jsem ti to říkal. Pižlík jde tam, kde vládne hloupost. To
jak to dopadne. Tajemníku, piš ty! Kdo odstraní z princovy mysli mlhu, dostane zlata, kolik unese. Piš dál, tajemníku. Ode dneška přesně za týden zvu zástupce každé rodiny v našem království. Bože můj, nebude jich moc? Ne, když budou tady naši, tak nepořádám. Máš to? Bože můj, nebude jich moc? Ale bože můj, nepiš, bože můj, si říkám jenom pro sebe. To je blázinec. Bože můj, tady se nedá pořádně vládnout. Piš dál, tajemníku. Zástupce neboli vyslanec každé rodiny v našem utěšeném království. Ano, utěšené. Než se laskavě dostaví včas a řádně oblečen. Na slavnostní oběd na našem zámku u příležitosti 21. narozenin našeho prince. A jeho slavnostní vyhlášení následníkem trůnu. Výborně! Bravo! Máš to? Včas a řádně oblečen. Bože můj, to je doba. Bože můj, jak to by jeden vyrost. Dopíšeš to potom. Tak. Pak to 1500krát opiš, dáš na to královskou pečeť a rozneseš po všech rodinách. Tak. Pro případ, kdyby někdo neuměl číst, všude to na nás přeříkej. A hoď sebou, ať to stihneš. No, a je to tady. Budou mít krále hlupáka ještě k tomu fintivého. No tak budou, pokud vím, nebudou jediný. Ale ne, takhle to nemůžeme prostě nechat. Těch lidiček je mi strašně líto. Sovo, mouvrý pták, porad, co to je, porad. No samozřejmě nic, sedíme si, žere, neporadí. Moudrá kniho. Jak vyčistit kamna pozimně a komín? Já už to mám. Co? Pač, teď jsem to zapomněl. Zatáhli. Hruška! Jaká hruška? No ty seš ještě příliš mlád, abys to věděl, ale před naší chaloupkou roste hrušeň. No a co je s ní? S čím? No s tou hrušní. S jakou hrušní? Pane mistře, s tou, jak roste před naší chaloupkou. Před naší chaloupkou, že roste hruška? No ano, a ona je kouzelná. Tady je kouzelný všechno, košťata, hůlky, dokonce i já. Tak dobře poslouchej. Ta naše hrušeň, co tady roste, je kouzelná, protože každých v podzemku klíku a poslouchej, že každých 110 let na ní usne jedna jediná hruška, ale pozor, ta má kouzelnou moc. Když jí sní hlupá, tak ho ta hloupost hned opustí. A když jí s ní chytrý, tak bude hloupej. Nebude, bude ještě chytřejší. Za týden to bude rovných 110 let, co uzraje tahle ta jediná poslední. Počkejte, pane mistře. Když je ta hruška takhle vzácná, tak pojďte, tak my utrhneme a prodáme jim ji a odneseme si zlata, co unesem. Já mám rád, jdu udělat svačinku. Ale že se nestydíš, kuklíku, ty bys chtěl na všem vydělat. Kdybys tu hrušku prodal, ona by ztratila svou kouzelnou moc. Ta se totiž musí dostat darem. Aha, máte velký hlad? Mám velký. Nebudu šetřit. Co to vaří, že to tak krásně páchne? Delikatesa, tchoří karbonátky. Je, a omáčka se žabíce a jako dezert puklé vejce. Pane mistře, co kdybyste tu hrušku dal mě? Já už jsem chytrý, budu ještě chytřejší. Proměním se v prince, fintína proměním v kuklíka. A já tě proměním v míč a rovnou tě nakopnu.
že by ses nestyděl takhle dělat firmě ostudu. Takhle to prostě nebude. No, tak ne, no. Bude to totiž takhle. Ty půjdeš ke králi jako můj posel. A jako můj osel. Posel. Cože? Posel jste říkal. No jistě, jako no. Posel mu řekneš, že princ dostane ode mě ale zadarmo hrušku moudrosti. Aspoň bude o jednoho fintivého hlupáka míň. No, a proč tam mám jít já? No přece tam nepůjdu já. To je to strašně daleko, za chvilku bude jít. Ale prosím tě, já tě proměním v havrana a poletím. Havrana jste mi sliboval taky minule a jak jsem dopadl, se netopí. No ale jenom chvilku. No chvilku a doteďka mi z toho bolej uši. Ale protože jsi nedával pozor na zástavu větve. Prosím tě, tohle to je běžná proměna. Na té se nedá nic poplést, to dělám leta a ještě jsem se skoro nikdy nesplet. Jseš připraven? Ano. Začínám s proměnou. Hokre pukle tráva. Ať je z tebe kráva. Puj, to jsem se splet. Vy máte teda den. Hokre pukle brána. Ať je z tebe vrána. Havrán. Ale vrána nebo havrán, hlavně už lék. Tiše. Drátaříku. Drátaříku. Ano, mami. Ty jsi celý tatínek, dej mu pánbu věčnou slávu. Ten, když zasedl k práci, tak taky neviděl, neslyšel. On byl dráteník, ty jsi drátařík. No právě. Chci, aby se za mě nemusel stydět, no. A taky, abych vydělal něco na živobytí. Koníček je můj a hezky ke stolu. Šup, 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 šup. To je moje místo, to je moje. Každý na svoje místo, děti, na svoje místo. Tohle je Hrnečkovic chalupa? Co si račte? Na čele to sice napsáno nemáme, ale už je to tak. Takhle se mluví s veřejným činitelem? Že by to byl dlužen obcházet každou zaplatovanou chatrč. Nesu vám královský rozkaz. Už jsem jich roznes. 1499. Tak co pak nám pan král chce? V neděli, přesně v poledne, slaví jediný syn našeho krále 21. narozeniny. Jako ty, drátaříku, jako ty. Při této příležitosti bude slavnostně prohlášen následníkem trůnu. Náš drátařík. Syn slaví na chlup stejně narozeniny jako náš princ. Ale není protivnej, ani hloupej. Ale řekněte, co my s tím. My jsme jenom obyčejná chudá rodina. Ticho! Mlčte! Proto zástupce, neboli vyslanec každé rodiny v našem utěšeném království... Bože můj, nebude jich moc? Ne, to, toho si nevšímejte, to sem nepatří. Nech se dostaví včas a řádně oblečen na slavnostní oběd v královském paláci. Tak, a konec, tečka, hotovo. Jeden z vás ať je tam. Přesně v poledne. Děláme si čárky. I když to nechápu, dávat takové chamradí oběd zadarmo. Če? Není nad milý pozvání. Ale já mám tak akorát čas. A vůbec, já nemám co na sebe. To se dostaneš. Já nikam nejdu. Ale je to na královské přikázání a dělají se čárky. Ještě víc mě dráhají. Drátaříku. Jo, drátaříku bude princem. Co já? Ne, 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 nic takovýho. Ticho, děti, ticho, mami.
Já nemám čas, já mám spousty práce, se mnou nepočítejte. I když... Co bych se tam nepodíval? Bravo. Už by tady měl být. Už je 12 hodin 8 minut a on pořád nikde. Tati, tatínku. Neviděl jsi nikde můj řetízek? No, ten od maminky. No, co se stalo? Že prej ve 12. Bože můj, už jsem z toho celý nervózní. Jak to, že ses ještě nepřevlékla? Chystá se slavnostní vyhlášení následníka trůnu a ty jsi pořád za děvečku. Okamžitě se bys převléknul. To stihnu, tatínku. Někde se mi smekl řetízek a musím ho najít. A kdo má přijít? Fuk. Prej je to fuk. Co je fuk? No a když je to fuk, tak se tím netrap, tatínku. Ale ne fuk s malým f, fuk s velkým f. Čaroděj, fuk. Aha. Po svém učeníkovi vzkázal, že se k nám osobně dostaví. Chce tvému bratrovi předat vzácný dar? Hrušku moudrosti. Ten, kdo ji sní, prý se mu v hlavě rozbřeskne. A stane se moudrý a laskavý. A z chytrého se stane mudrc všech mudrců. Musela jsem ho ztratit v zahradě. To bude on. To je krása, jako v zahradě. Pardon. Pardon, já jsem tady jenom něco. No fuj, to jsem se lék. Co to bylo za potvoru? Kde je moje hruška? Tady, dědo, upadla vám. Tak jdete do zámku na obě. Ale kdeže? Já v poledne nejím, já jsem stařičký, já jim hodně na noc, to je daleko zdravější. Ale já nesu jeden dárek mladíkovi, který má dneska narozeniny. Poslyš, nemáš dneska narozeniny? No jasně, jak to víte, dědo? Dneska je mi 21. No, výborné, tak to vyřídíme na místě. Tady máš ode mě hrušku, honemí sněz. A není pro mě škoda. Ale kdeže, netvář se tak hloupě, směsí hned, to bude mít pan král radost, to se bude divit. Až se tohle dozví pan král. To byla ale divný dědula. Nechala. A jejda. Můj křížek, kde jsi ho našel? Ale že ho tady na kašně, jak mám vědět, že je tvůj? No, to já ti ho asi nedám jen tak. Ty jsi ale pěkně drzí kluk. Tak pak ti říkám. Drátaří. Ale ty legračního. Co je na něm legračního? Můj táta byl dráteník a já jsem drátaří. Jak říkej tobě? To by si chtěl vědět, viď? Drátaří kluk. Neřeknu. Hleda, že by si mi vrátil křížek. Dostala jsem ho od maminky, když jsem byla ještě malá. Ty jsi ještě malá. Tak mi řekni, jak se jmenuješ. Taky tě pozval pan král. Princesna Pusinko! Princesna Pusinko! Katastrofa.
Katastrofa. Hledá vás pan král. A jej. Ty jsi princezna? No. No, to jsem to vyved. Utíkej k slavnostní tabuli drátaříku a ti jídlo nevystydne. Určitě chybíš už jenom ty. No, mě hlad docela přešel. Já jsem měl před chvílí takovou velkou hrušku. Hrušku? Jakou hrušku? Snad ne hrušku moudrost. Princezna, pusinka, já chci pusinku, já chci pusinku, já chci pusinku. Pánové, pan král si přeje zjistit výsledky naší práce. Bude nejlepší, když jako první půjde mistr stavitel, prosím. Proč já? Proč? Ne, tady zvěrolékař. Pánové, máte problém? Můžu vám pomoct? Na tebe jsme tady tak čekali, ty kluku ušatá. Nejmoudřejší hlavy království si tady nevědí rady a kde jaký ucinost nás bude chtít tahat z brindy. No kdo ví, třeba mě něco napadne. No jistě. Víc hlav, víc ví. Zkuste to. Ne. No tak schválně. Já jsem královský astrolog a mám zjistit, jestli při stávajícím postavení slunce v okamžiku, kdy Vega se nachází zde a souhvězdí Lva přibližně zde, se může jeho královská milost vydat na okružní cestu po svém království. No a teď se ukaž, když seš tak chytrej. Tu tušku mi půjčíte. Samozřejmě. Děkuju. Začneme tím. Hele, tady spustíme kolmici. 10 058 děleno 5,7. Z toho odmocněná. Ze 3 to máme. Tak. A tak. Může. Ale až zítra ráno. V 9, ne dřív. Tak co tu máme dál, pánové? Tady náš královský kocour odmítá žádné myši. Má děsně nafuknuté bříško. Já jsem královský veterinář. A podrobil jsem pacienta řadě známých i neznámých testů. A stále nemohu přijít na to, jakou nemocí trpí. A kde ten váš pacient tráví většinu dne? No kde by? V kuchyni. Máme šikovnou kuchyčku. Milý pane doktore, kocour není nafouklý. Ten kocour je přežraný. No to snad. Nepouštějte ho do kuchyně. Choďte s ním často na procházky. A myši mu zas pojedou. Tak další, prosím. Vaše blahorodí, jsem první královský stavitel. Už rok stavím přes hlavní královskou řeku Královský most. Bohužel, když už je konečně hotov, nakonec vždycky spadne. Ukažte. No budeď mi ne. Vždyť to máte špatně spočítané, pane staviteli. Tohle pryč, tohle sem. Navíc. Tenhle pilíř sem. Vy používáte smrkové dřevo? No to je měkké. No to vám schnije. No, zkuste cedr. Drátaříku. Co je? No honem uteč. Poběž. A proč? Vždyť pan král mě pozval na oběd. Proč bych měl utíkat? Nic jsem neudělal. No právě, že udělal. Nic horšího už se stát nemohlo. Snědl si hrušku moudrosti, kterou měl dostat náš Fintín. Viděl tě královský tajemník a žaloval. Tatínka to hrozně rozčílilo. Protože by Fintín musel čekat dalších 100 let, než uzraje jiná. No jo, ale chce tě zavřít do věže. Počkej mě do věže, no to je mi pěkný přivítání. Nejdřív vyslanec sem, pak tam a teď tohle. Já vím, že za to nemůžeš. Tatínka zlost zase přejde, ale teď musíš pryč. Na, vem si ho pro štěstí. Ochrání tě od všeho zlého. No tak jeď. Jo. Pořád rovně. Cesta tě vyvede ze zahrady.
Pusinku. A vás, lupáci, dostanu všechny. To je had. Já už přešel snad půl světa. Takhle dopad Hrnečkovic vyslanec. To všechno kvůli jednomu obědu u pana krále. Je hele chalupa. No, spíš chatrč. Ale z komína se kouří. A já celý den nejed. Je dráteříku. No, konečně si tady, já už tě čekám, nemůžu se dočkat, pojď dál. Vy mě znáte, dědo? No, jak pak bych tě neznal, ty seš přece ten. No, teď to povídáme. Schválně, jak se jmenuješ? Já drátařík. No vidíš, ty jsi drátařík. A kde je kuklík? Co je kuklík? A vy jste kdo? No já jsem čaroděj Fouk. Kuklík je můj učedník. Já ho proměnil v havrana a poslal jsem tě ho naproti, aby si nebloudil v lese. Nemáš rád? Mám. No tak se aspoň posál. Ty něco hledáš? No židli. Aha, no tak tu není, ty se to si postavili. No tak to není problém, počkej. Pokle, pukle, jedno nový štokrle. No co koukáš, já ti teď musím něco prozradit. Ten hodný dědoušek, co ti dal v zahradě tu hrušku moudrosti, to jsem byl já. Jenomže tu hrušku moudrosti měl sníst princ Fintin a tam se to nějak celý popletlo nebo co? Takže to jste byl vy, ale já nic nepoplet. No vždyť říkám, že se to tam nějak celý popletlo, ale naštěstí nový král korunován nebyl, protože v tom zmatku se ztratilo jablko a dokud se nenajde, nový král vládnout nebude a to je dobře, protože dokud vládne král bože můj, tak se ten pižlík může jenom těšit, ale až dosedne na trůn Fintin, taky má ten zlízk se v hrsti. Počneš, nemáš hlad? No mám. No tak se aspoň posáď. Ale když já nemám tu židli. Ty chceš pořád židli, když už jsem ti jednu tu. No to je jedno, počkej. Hokrle pukrle, ještě jedno štokrle. No vidíš, a máme tady židli, že si můžeme sednout všichni. Voba! No, to je dobrý, pane mistře, tak já lítám po lese, jsem tam. No a ten kluk se mi ztratil. A když přiletím sem, tak vy si tady úplně klidně dřepíte na nových štokrlích, jako by se ani nechumelilo. Ale prosím tě, co pak se chumelí? No nechumelí, co to vykládá za hlouposti? Tady jsou jimi drátaříka. Nemáš rád? No mám. No vidíš, ty tam celou dobu sedíš a neřekne, že máš hlad. Dej mu najíst, napít, ukaž mu, kde bude spát. My tě totiž budeme učit různá kouzla, abys mohl pomáhat lidem, až se vrátíš domů. Tomu to bude rychle. No jo. Protože sněd tu hrušku moudrosti. Tomu to pojede do hlavy jako potom. Jak se to maže? Sádlo. Sádlo mu pojede do hlavy? Ne, jako po másle mu to půjde. Thank you.
tady taky není. Bože můj, kde jen to jablko může být? Naposledy jsem ho nechával tady na tom křesle. Nevzal ho tajemníku? No, to snad. Jak může vaše veličenstvo? Moje veličenstvo může. Ukaž kapsy tajemníku. Tajemníku? Ukaž kapsy. No dovolte, veličenstvo, v kapse by se mi to boulilo. Boulilo, dej si pozor, aby se ti neboulilo. No. Tak onem. Tak dělej. Bože můj. No je. To je moje stará fajfka, kterou tak dlouho hledám. To jsi mi udělal radost. To je přece můj prsten, můj astroprsten. Fintine. Můj nejkrásnější hřeben, dáš to sem, ty zlodějská tvoj. Tvoj. No ne. Žovka, předpovídačka. Ukaž tu ruku. Co jsem se jim nahoval? Otoč tu ruku, otoč. Ke mně to otoč. No to je můj pečetní prsten. Tajemníku, ty kradeš jako straka. Krade jako straka, mizera. Já nekradu, veličenstvo. Já jsem zrovna uklízel a našel jsem pár... Našel. A nějaké ovoce si nenašel? Hrušku? Nebo jablko? Nenašel, veličenstvo. Nenašel. Zalez! Bože můj, co já si jen počnu, bože můj. Co ty? Co já si počnu? Já chci být král. Já musím být král. Já musím být král. Co na mě cívíte, vy hňupové? Máte hledat to pitomý jabko, tak hledejte, nebo pojdete do věže, slyšíte? Do věže! Tam by se všichni nevešli, Fintine, synáčku. Tak postavíme spoustu věží, spoustu nových věží, s kudratým cimbuřím. Hledat. No, vidíš, jak ti to jde. No, vidíš, jak ti to jde. No, baví mě to, baví. Nejde ti to, máš to samej flek, nech toho, nebo to budu muset předělávat. Drataříku, my si s tebou musíme promluvit. Podívej. Ty už si přečet všechny naše kouzelnické knihy, znáš všechna naše kouzla, dokonce umíš vařit lektvary. Když jsi k nám přišel, bylo Kuklíkovi 97 roků, teď je mu roku 98, to znamená, že jsi u nás přesně... Jak je u nás dlouho? 7 a 15 rok. 7 a 15, jak dlouho? Rok. Brok? Rok. Teď já vůbec nevím, co se děje u nás doma. Pane mistr, půjčil byste mi tu lupu, abych se podíval. Teď oni o mě musí mít obrovský strach. Ach, bože můj. Bože můj. Já už jsem jako ten náš pan král, vidíte, děti. Pořád jenom naříkám. Jak by taky ne. Drátařík tady už rok není. Nemá kdo drátovat. Chybí nám. Bože můj. Snad je ještě naživo. Vždyť oni tam beze mě nebudou mít za chvíli co jíst. No jo. Jenomže když se vrátím domů... Pan král mě zavře do věže. Nezavře, ten má teď úplně jiné starosti. V království se totiž roztahuje skřet pižlík. Bují tam hloupost a čím je té hlouposti víc, tím je jeho síla větší. A to hlavně my ti to ani neřekli. On se zamiloval, ten pižlík, do princezny Pusinky a chce, aby mu dal král za to. Za co? Za co? Za co? No, za to. Za ženu. Princeznu Pusinku za ženu?
No to přece nemůže. No právě, že může. On vyhrožuje králi, že když mu ji nedá, že otevře lahvičku, v které má zašpuntovanou pidi epidemii. No a v tu chvíli se z toho království stane pidi království a z lidí budou pidi lidi a nejhorší je, že budou mít pidi mozečky. A nikdo s tím nic nenadělá, ani tady pan mistr ne. A proč? Protože na hloupost jsou všechna kouzla krátká. Na hloupost platí jenom hruška moudrosti. Jdu tam. To zrovna pusinku za ženu. Drataříku, zuj si boty. Zuj si boty. Kuklík ti přinese naše tryškové boty. Co by dubky. Ty tě tam donesou, co by dub. Ty poslyš a naměř si to rovnou do královského paláce, rozumíš? Ty boty, které ti přines, ty nastartuješ, ty řekneš, co by dům řekneš. A taky dostaneš kouzelný proutek, ale pozor, ten ti pomůže jenom jednou. Ostatní už musíš vlastním rozumem. Na co čekáš, prosím tě, lék? Mám přece proutek. Tak. Pidi žvíci. Tak co, králíčku? Mám odpuntovat tu lahvičku a pustit na vás pidi epidemii? Dáš mi pusinku nebo nedáš? Bože můj, to přece nemůžu. Když nedáš, tak nedáš. Na koho prstem ukážu, bude pidi. A když tu lahvičku otevřu, nemusím ani ukazovat. Budu váš král. Vaše veličenstvo, králi pižlíku, jistě budete potřebovat tajemníka. Když dovolíte, nabídl bych vám svoje služby. Mimochodem, bez královského jablka se vládnout nedá. Prosím, veličenstvo, tady je. No to snad, jsme hledali celou... Tajemníku, tak už se ty! Jablíčko už mám. Teď ještě pusinku. Počítám do 10. 1, 2... Tak a dost. To by tak hrálo, aby ti náš král dával princeznu, ty pižlíku skrčená. Kde se tu vzal ten holobrádeček? Na mě si, chlapečku, moc kratoučkej. Ať to všichni vidí, že je z něho pidi. Co to? U střapatýho obraže by to nefungovalo? Koukejte se, lidi, už je z něho pidi. Bu, bu, bu. Co to? Jak to? Máš smůlu, pižlíku. Jasně, do hrušku moudrosti se mnou nepořídíš. Mě nikdo nepřemůže. Teda chytrý král a ten tady jen tak nebude. Chytrý král? Máš ho mít, pižlíku. Drátaříku, jmenuj tě svým nástupcem. Jablko se našlo, nic tomu nebrání. Já ne, ale to přece nejde, pane králi. Dobře, proč ne? Pižlíku, budu král. Vaše veličenstvo, králi drátaříku, směl bych vám nabídnout svoje služby. Jedeš! Vyhrál si první kolo, človíčku, ale moc se neraduj. Pořád mám tu moc udělat z vás pidi lidi.
Hleda, že bys mě zaklel věcičkou dvakrát darovanou. A tu nemáš. Jedna. Máš, drátaříku. Přece ten můj křížek od maminky. No. Dvě. Je. Kuklíku, rychle vezmi křížek, ale honem. Vrané pomalá, co by dub? Mistře, co by dubky jsou fuč? Tady jednou dělám s tebe kulový blesk. Hokrle, pukrle, pěš, ať je s tebe bleš. Bože můj, bože můj! 6, 7, 8 Bože můj! Zapomněl si ho na plotě. 9! Tak, pižlíku, tady je ta věc dvakrát darovaná. Ještě chvíli mruč, za chvíli si fuč. Bože můj! Tak už se neboj, ty. Pusinko, já tě ochráním úplně před vším. Já vím, drátaříku. S tebou se nebojím ani skrčků, ani obru, ani ničeho jiného. A teď, když budeš pan král. Teď jsem to jabko, král budu já. To je moje jabko. Bože můj. Slava! Bravo! Slava. Ať ho je král! Nový král! Drátaříku, zachránil si princeznu i celé naše utěšené královstvíčko. Je vidět, že se hruštička dostala do toho správného žaludečku. Nezdrobňovat veličenstvo, prosím. Promiň, promiň, já jsem z toho trpaslíka celý stumpachovatělej. Stav se příští neděli, prohlásím tě králem. Oh, byste mě chtěl dát zavřít do věže? To jsem nepleť. To byla jiná doba. Tak dobře. Ale mám jednu podmínku. A jakou, bože můj? Dáte mi pusinku? No to snad. Vaší dceru pusinku. A já vím. Ale jak vidím, tak už jí máš. Pani, pojďte mě.